Téma kázání bude řízení Duchem Svatým. Milovaní, milost vám a pokoj od Boha, Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Přečteme si slovo, které je právě z listu Galackým z 5. kapitoly 25. 26. verš a potom další z další kapitoly 6. Jsme-li živí Božím duchem, dejme se duchem také řídit. Nehledejme prázdnou slávu, nebuďme jeden druhému vyzývaví, nezávidíme jeden druhému bratři. Upadne-li někdo z vás do nějakého provinění, vy, kteří jste vedeni Božím duchem, přivádějte ho na pravou cestu v duchu mírnosti a každý si dej pozor sám na sebe, abys také nepodlehl pokušení. Berte na sebe břemena jedni druhých a tak naplníte zákon Kristův. Myslí-li si někdo, že je něco a přitom není nic, klame sám sebe. Každý, ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit, bude-li hledět jen na sebe a nebude se porovnávat s druhými. Každý bude odpovídat sám za sebe. Kdo je vyučován slovu, nechť se s vyučujícím dělí o všechno potřebné k životu. Neklamte se, Bohu se nikdo nebude posmívat. Co člověk zaseje, to taky sklidí. Kdo se zasévá pro své sobectví, sklidí zánik, kdo však zasévá pro ducha, sklidí život věčný. V konání dobra neumdlévejme, neochabneme-li, budeme sklízet v ustanovený čas. A tak, dokud je čas, čiňme dobře všem, nejvíce však těm, kteří patří do rodiny víry. Otče, já tě chválím za tvé slovo a moc tě prosím o tvé požehnání. Moc tě prosím, aby tvé slovo skrze Ducha Svatého si nám otevřel. Dej, ať se necháme, dáme tebou samým, Duchem Svatým, tvým slovem řídit. Amen. Je krásný ten poslední verš, možná stojí za to o něm uvažovat a zcela určitě tím veršem budeme končit. A tak, dokud je čas, jakože máme čas, věřím, že vy, co jste přišli tady do sboru, jste si čas našli a oslavu Božího lidu, slavnost, každotýdenní slavnost Božího lidu jste si nenechali ujít, ale věřím, že i ti, kteří jsou s námi offline nebo online, jak se říká, budou taky požehnaní a obohoceni. A tak, dokud je čas, čiňme všechno dobře všem, nejvíce však těm, kteří patří do rodiny víry. A to jste teda vy. To jsme my společně. Dopis do Galacie napsal Pavel těsně před nebo během korespondence s korinskými křesťany. Takže když si vybavíme list Galackým a Korinským, tak má některé společné rysy. Tato výměna dopisu byla od počátku zamýšlena pro celou oblast, v níž křesťanské obce měly podobné problémy. Je snad nejostřejším ten list Galackým a nejpolemičtějším Pavlovým dopisem. Někteří badatelé rozpoznávají v jeho stavbě osnovu takzvané soudní řeči, jak se mluvilo kdysi před soudem. Správná soudní řeč měla obsahovat především převýpravení kauzy, toho problému, tedy předmět sporu očima řečníka, potom návrh řešení a řadu argumentů, které posluchače o správnosti právě tohoto řešení přesvědčí. A nakonec byl závěr, který posluchače ještě jednou vybízí, aby předložené řešení přijali. A takto je konstruován v podstatě celý list Galackým. Zdá se, že Pavel, který měl kromě židovského i řecké vzdělání, použil do Galacie právě tohoto uspořádání dopisu. Jeho dopis začíná po krátkém úvodu právě převýpravěním sporu s apoštolem Petrem. A člověk si řekne, aha, takový evangelisté nebo apoštolové a spolu se pohádají. Opravdu se pohádali. A jeruzalémskými bratřími, kteří přišli odinut. A poté následuje navržené řešení Pavlova hlavní teze o ospravedlnění pouhou vírou a řada argumentů, která má galacké křesťany o tom, že jsou spaseni pouze milostí a vírou přesvědčit. Pavel galacké získal pro Krista, aniž by po nich
to základní, co bylo v židovském náboženství důležité, obřízku a ostatní možidovská ustanovení vyžadoval. Nyní po Pavlovi přicházejí misionáři, a tady jsem si dovolil dát úvozovky, misionáři z Jeruzaléma, kteří říkají, že plnoprávnými křesťany se stanou teprve úplným přijetím Božíšova zákona. A protikladem zákona pro apoštola Pavla je právě Duch svatý. Pavel řekne, jsme-li živi Božím duchem, dejme se duchem taky řídit. Řízení. Proč musí Pavel obhajovat svoje apoštolství? To je první otázka, která člověka napadne po přečtení celého dopisu najednou. Proč musí před soudem galackých křesťanů obhajovat svoji službu? Muselo to být pro Pavla docela nepříjemné. Už protože tento zbor založil, staral se o něj, modlil se o něj vytrvale. Do zboru přišli lidé, kteří chtěli Pavlovu službu zpochybnit a tímto zpochybnit celou teologii nové smlouvy. Připomeníme si jednou Pavlův výkřik z tohoto dopisu, co se stalo s vaším štěstím. Kde se podělo, milí Galaťané, nadšení pro evangelium? Někdy by se zeptal mnoha křesťanů, jak to, že tak dalece nejsou stále stejně nadšení, jak byli kdysi. Proč jste se rozhodli, se ptá Pavel, že půjdete znovu pod zákon Mojžíšův? Proč? Já vždycky používám takový příklad, když jsem pracoval s dorostenci, tak u táboráku, nikdo mi neřekl, víš, já musím dělat to a to a v podstatě jsem pro Boha takový nějaký celkem v pohodě. Vždycky přišli lidé, kteří řekli, Zběžku, modli se za mě, jsem hříšný člověk. Nikdy nebylo tak, že by řekli, já jsem v podstatě fajn, ale tak to, co kdyby, tak tu modlitbičku bys mohl za mě udělat. Ne, vždycky to bylo tak, že lidé poznali svoji zkaženost a chtěli začít znovu. Ale potom někdy přijdou lidé a řeknou, víš co, máš to dobré, žiješ křesťanským životem, ale co kdybys ještě začal dělat to a to. Těch to a to jsem viděl a slyšel ve svém životě tolik, že bych mohl tady stát 2 hodiny. Proč jste se rozhodli, se ptá apoštol Pavel, že půjdete znovu pod zákon Mojžíšův? Proč navzdory apoštolů, rozhodnutí apoštolů, dokonce navzdory rozhodnutí celého synodu církve, jste se rozhodli, že půjdete zpátky Mojžíšovi? Zažil jsem to mnohokrát, přišel člověk nebo lidé, kteří přinesli nové učení. Nevždy to bylo učení jako závadné, vedlo ale nakonec k rozdělení. Ale velice často začínalo nevinně otázkou, jak to máte s tím a o ním. Každopádně není na škodu, když si připomeneme hlavní poselství listu Galackým. Oddělení a vymození zákona a milosti, včetně definování křesťanské svobody. Je vhodné připomenout poselství Lutherovy knihy o křesťanské svobodě, kdy hlavní myšlenku spisu lze shrnout do 2 krátkých v podstatě vět. Křesťan je svobodný pán všeho a nemusí nikomu a ničemu otročit. Ani zákonu Mojžíšovu, ani jakémukoliv náboženskému nařízení. A křesťan z druhé strany je otrokem všech bližních. Svobodný je ve víře a otrokem je v křesťanské lásce. 2 věci, které spolu souvisí. Takže z jedné strany přijímáme Boží milost v Ježíši Kristu. Víme, že Ježíš Kristus za nás zemřel. Víme, že i kdybychom si uchodili, vlastně v té písni to tam bylo, já nejdu na nějaké poutě a tak dále, to tam jsme teďko slyšeli před chvíličkou. Nic, a kdybych 10krát šel do Santiago de Compostela tam a zpátky po kolenou, tak fajn, může to být krásný výlet, kterému víceméně každému přeju, ale pro zbožnost, pro to, abych byl přijat Pánem Ježíšem Kristem, milosti nemá žádný význam. A stejně tak, z druhé strany, člověk z lásky k lidem a k Bohu slouží. Takže takto. A můžeme tento náš dnešní biblický text vnímat jako určité pravidlo, zákon. A další verše jako prováděcí předpis, zákon a vyhlášku. Nejdříve pravidlo. Jste-li živi Božím duchem, dejme se duchem také řídit.
a je to doplněno o prováděcí předpis, který nás učí, jak toto naplňovat. Nechte se řídit, řekne Pavel, ale co to znamená? Co to znamená nechat se řídit Božím duchem? Řízení totiž je docela velká věda. Co to znamená řídit se, učím v podstatě celý můj život. Přišel jsem, prošel jsem, prostudoval jsem teorie řízení od Tomáše Bati, Petra Druckera a dalších. Viděl jsem lidi, kteří si mysleli, že pokud natlačí správná data do správných strojů, to bylo moje studium, tak řídící pracovník, ten, kdo řídí, nebude potřebovat nějakým způsobem se do toho motat sám, ale všechno vyřeší za nás stroje. Možná někdo zná automatizace řízení hornictví, to byl obor na Vysoké škole báňské a automatizované systémy řízení byl celý podnik v Ostravě, který se tím zabýval. A když se na to podíváte, tak jak vypadá potom řízení Duchem Svatým? A řídit lze jiné, řídit lze i sám sebe. Tady v našem textu se obě věci harmonicky snoubí. Řízení Duchem Svatým má taky svoje parametry. Křesťanství je totiž poznání, že nelze řídit sebe jiné, a pokud jsme sami utrženi z řetězu. Pokud nezvládáš sám sebe jako křesťan, sám sebe neuřídíš, tak máš zákonitě problém i s řízením dalších lidí. A jak to vypadá s tím řízením Duchem Svatým? V čem spočívá řízení ve firmě? Je to stále opakující se proces, to definice. Plánování, organizování, vedení a kontroly. Ale řízení Duchem Svatým plánuje, organizuje, vede a kontroluje tvůj život Duch Svatý? Opravdu? A co to znamená? Je to pohoda v houpací síti nějakých mystických duchovních zážitků a pocitů? Nenutně. Pavel vysvětluje, že řízení duchem je v přímém rozporu, a to jsme četli, s pýchou a touhou po ocenění. Nehledejme prázdnou slávu, řekne apoštol Pavel. Galacky. Nehledejme prázdnou slávu. Řízení duchem je v přímém rozporu s vyzývavostí. Nebuďme jedni druhému vyzývaví. Buďme hodní k sobě nebo vstřícní. Je v přímém rozporu se závistí. Nezavidíme jeden druhému. Z povýšenosti, bratři, upadne-li někdo z vás, a tak dále. Řízení Duchem Svatým předpokládá duchovní velkorytost, že pozvedneme člověka, který má problém. Řízení Duchem Svatým je v přímém rozporu, a teďko si zavřeme, jinak vás mě nebudete slyšet. Fajn. Je v přímém rozporu s nezájmem o sourozence v Kristu. Berte na sebe břemena jedních druhých a tak vyplníte zákon Kristův. Za šesté, s vysokým míněním o sobě. Myslí-li se někdo, že je něco, není nic. Naopak, předpokladem života řízeného Duchem Svatým je zkoumání sebe sama bez potřeby srovnování s jinými. A dalším předpokladem života řízeného Duchem Svatým je schopnost dávání. Kdo je vyučován slovu, ať se dělí s tím, kdo vyučuje. Dvakrát v textu je poukázáno na problém lží. Neklamte se, nejde tady o lhání někomu zvenčí, ale o život v sebe klamu. A naši perikopu korunuje zákon sedby a žně. Nezaseješ, nemáš. Zaseješ špatné osivo, máš špatné žně. Zaseješ dobré semeno, máš šanci na dobrou sklízeň. Církev je někdy velice nejistá v oblasti otázky, zda měřit nebo neměřit výsledky služby a práce. Bráníme se otázkám typu, kolik jsme zaseli a kolik jsme sklidili. Není to škoda? Víte, ještě se vrátím k tomu, nelžete. Dvakrát to tam je řečeno.
Jednou v práci mi řekl kamarád a přítel Zvyšku, nelží sám sobě. To slovo nosím v sobě už několik desítek let. A snažím se být k sobě upřímný, někdy až do bolu. Nenalhávám si něco, co není, nemaluji si nereálné vzdušné zámky, duchovní zámky. V mé civilní práci mi každý měsíc předkládali rozbor toho, v jakém stavu je moje práce. A snažím si nic nenamlouvat, ale odvážně se podívat číslům do očí. Čísla totiž vypravují příběhy. Nejsou to příběhy smutné, někdy povzbudivé. A nakonec dnešního našeho textu je tady pozvání k věrné službě a vytrvalosti. Máme totiž čas, kdy můžeme krásně využít to, co nám je dáno. Galatské křesťanské společenství je nazváno domácími víry. Nevím, jak to vnímáte, ale já jsem tady doma. Byť jsem přišel před nedávnem. Je to neskutečná výzva, aby se lidé v církvi ve sboru cítili doma. Když jsem se po 20 leté potulce vrátil do sboru v Oldřichovicích, tak jsem byl přivítán slovy vítej doma. Jak to ale udělat, pokud možno, aby všichni příchozí cítili se v mém sboru doma? Jak vypadá takový domov? Tady u toho slova už zůstanu. Milovaní, kde jsme doma? Jsme tady doma? Galaťanům i Pavlovi šlo o ten domov. Lidé, kteří zpochybnili jejich křesťanství, byli takzvaní misionáři z Jeruzaléma a chtěli rozbít jejich domov. Duchovní domov. Oslovilo mne v tomto týdnu slovo z knihy Jozue 4. kapitoly. Parafrázuji, je to při přechodu do země zaslíbené přes Jordán. Každý ať vezme jeden kámen na svoje ramena podle počtu pokolení Izraele, aby byl znamením mezi vámi, abyste se nerozpadli, aby nějakci misionáři, teď to je parafráze, neřekli, jak to máte s tím nebo o ním, vlastně vy nejste tady úplně doma. A dál text pokračuje. Přijdou za vámi děti, to je to v tom textu z Jozue, a zeptají si, čím jsou pro vás tyto kameny. Když jsem to poprvé přečetl, a četl jsem to tehda německy, tak jsem si říkal, aha, čím jsou pro vás tyto kameny? A vy odpovíte, ty kameny je pro nás domov. Domov Izraele. Společný domov. A v našem případě společný sbor. Čím jsou pro vás tyto kameny, obklopují nás taky, jako kdyby kameny, sice cihly, asi nejspíš to jsou cihly, já nevím, já jsem to nestavěl teda. Ale čím jsou pro vás tyto kameny, které nás obklopují? Co pro vás tyto kameny znamenají? Je to náš domov, náš společný domov? Je fajn, že máme místo, ale ještě důležitější je to, že kameny jsou taky duchovními principy, duchovními mezníky svobody Božích dětí. Galackým někdo řekl, že ty kameny evangelia, které uložil Pavel, nic neznamenají. Hoď to za sebe a nestarej si. Ale Pavel znovu ty základní kameny odkrývá a poukazuje na ně. A řekne nakonec to slovo, které odkazuje na ten duchovní domov. Co znamenají tyto kameny tohoto kostela pro tebe? To, že byli lidé, kteří pro tento sbor, pro tento domov dali velice mnoho. Vytvořili domov. Víte, vadí mi, když někdo ztratí domov. Na ulici potkávám lidi bez domova dnes a denně. Oslovují mne, asi proto, že tuší zájem a tuší, že prostě ode mě něco mohou dostat bezdomovci. Doma je fajn. Milovaní v Pánu, kde jste doma? Protože doma je doma. A tak pokud je čas, čiňme dobře všem. Nejvíce však těm, kteří patří do rodiny víry. Rád bych, abychom si tento text odnesli jako zlatý verš, jako něco, co bychom mohli promýšlet v dalších dnech. Dělejte dobře všem, což je teda jasné. Ale nejvíce pamatujte na ty, kteří jsou z vaší rodiny víry. Potkal jsem příliš mnoho lidí, kteří ztratili
svůj duchovní domov, kterým najednou nebo postupně se duchovní domov ztratil. A vždy jsem z toho velice smutný. Důvody těch různých jevů odchodu ze sboru nebo to, že někdo ztratí domov, je tak moc, že zcela určitě to překračuje možnost našeho kázání. Já jsem na konci. Ale myslím si, že mám dost materiálu k tomu, abych věděl, že to bolí. Bolí to hlavně mě. Ti lidé občas už to neřeší, ale vnímám to jako ztrátu. Jeden člověk mi takto řekl, pili jsme kafe, a ten mi řekl, zaslechl jsem, jak ve shromáždění někdo o mne pronesl, co ten tu dělá. A od toho momentu už jsem k vám nevkročil. Dost ne, že? Někdy není ani tohle třeba říkat, a lidé poznají, že jsou tak nějak navíc. A člověk by brečel. Rád bych, aby tento domov, tyto kameny, byly pro vás důkazem Boží lásky. V galackém sboru přišli lidé a řekli tak, sorry, moc tomu nemáte vychytané, pokud jde o tu obřízku a zákon Mojžíšův, co kdybyste se na to podívali zblízka? A rozbili jim duchovní domov. Ale těch důvodů může být mnoho, mnoho, mnoho. Je tady jedině jasná Boží Ježíšova Pavlova výzva. A tak, dokud je čas. Čiňme dobře všem, nejvíce však těm, kteří patří do rodiny víry. Ti, kteří mají domov mezi námi. Amen. Otče, já tě chválím za to, že jsi nám dal tento domov. Já tě chválím za to, že ten domov může být taky domovem, kde je tvoje slovo hlavním hostem. Já tě chválím za to, že tento domov je domovem i pro tvého syna, Pána Ježíše Krista, který nás spasil. Já tě chválím za to, že žádná jiná možnost, jak se dostat do tvého království a mít s tebou svůj domov, není kromě milosti a víry. Já tě chválím za to, že jsme toto poznali. A moc tě prosím, abychom byli tady my v tomto sboru, v Albrechticích, tvým domovem. Aby ty tady byl především doma. Ale taky tě prosím o to, aby všichni ti, kteří přijdou a přicházejí, aby se cítili jako doma. Abychom je uměli přijímat a s nimi se o tento domov ke slávě jména Ježíš dělit. Amen.